Dámy a pánové, krásné odpoledne, 15. hodina se blíží, lépe řečeno 14.45, tím pádem start druhé dnešní pohárové soutěže v rámci zimního jezdeckého poháru, jeho druhého dějství tady v Královéckém dvoře. Jednohvězdové L, soutěže, které odstartuje celkem 30 dvojic, soutěž na čas, tedy dle článku pravidel 2-3-8-2-1. Zahajovat bude dvojice reprezentující stáji, jak byste je byl Koricany, Ocajem, Lukým, Forminéba a Tomáš Hůlka. Stanovený čas tohoto parkouru 70 vteřin. Zapsaný čas 62.94, bohužel chyba v závěru a tím pádem si zahajovací dvojice odnáší z kolbiště 4 trestné body. Domácí dvojice bude startovat hned jako druhá, reprezentuje samozřejmě jezdecký spolek Královický dvůr, Galeta a Lukáš Sojka. Dále půjde Dominika Hrubešová, Daniel Pospěch, Aleš Peška a Kateřina Hanušová. Zapsaný čas 60.95, další dvojice, která si připsala na své konto po jedné chybě 4 trestné body. Stáje Top Horses, reprezentuje dvojice třetí pořadí, Go Goji a Dominika Hrubešová.
Stejně jako dvě úvodní dvojice, i tato třetí v pořadí končí se čtyřmi trestnými body na svém kontě a čas byl 63-41. Londonci a Daniel Pospěch, dvojice čtvrtá ve startovní listině, reprezentuje stáji Petra Netušila. Dále bude Aleš Beška, Kateřina Hanušová, Darina Hochmanová a Tobias Franz. Bezchybná dvojice, London Daniel Pospěch, čas 66,73 sekundy. Pojďme dál, Rolex a Aleš Peška, startovní pořadí 5, dvojice reprezentující jezdeckou společnost Tarpan. Dále potom Kateřina Hanušová, Darina Hochmanová, Tobias Franz a Kristýna Puštová. Sledovali jsme dvojici Rolex a Aleš Peška. Jejich čas je 75,1 setina sekundy. Celkem mají na svém kontě 10 trestných bodů, 8 po chybách a 2 za čas. Ohrzeninská dvojice v kolbišti, Gia Corrada a Kateřina Hanušová. Dvojice, které patří 6. pozice ve startovní listině dnešního pohárového jednohvězdového L. Dále půjde Rina Hochmanová, Tobias Franz a Kristýna Poštová.
Druhá bezchybná dvojice. Jaký je čas? 53.69. Čas je excelentní. A náskok řádově 7 sekund. Počítám to dobře? Ne, 13. 13 sekund má náskok Gia Corrada a Kateřina Hanušová. Teď už ale koní a Darina Ochmanová, sedmá startující dvojice, reprezentuje jízdeckou stáj Velvary. Tak to byla dvojice koní a Darina Hochmanová, jejich čas je 79-74, celkem mají na svém kontě 15 trestných bodů. Kolbiště dvojice z Německa, Lionel a Tobias Franz. Dále půjde Kristýna Poštová, Michaela Purgertová a Eliška Cerkovská.
Známe další konečný výsledek, ten patří dvojici Dorien a Michala Furgertová. Na kontě mají 8 trestných bodů a čas byl 58-97. Šetické barvy hájí 11. startující dvojice Horáta a Eliška Ciarkovská. Dále půjde Miloslav Příhoda, Petra Števková, Romana Bochusková a Tomáš Kulka. Celkem dnešním pohárovém startu je 32. Protože pořadí v čele Kateřina Hanušová a Gia Akoráda. Časem bez chybného vystoupení 53-69. Vteřin. Bohužel jedna smolná chyba, tím pádem delší čas 75-49 a celkově 6 trestných bodů má na kontě Horáta a Eliška Ciarkovská. Šamber a Miloslav Příhoda, 12. startovní pozice, dvojice reprezentuje jezdecký klub Všetice. Dále půjde Petra Števková, Romana Bochusková, Tomáš Kulka, Natálie Šipková a Denisa Vegrichtová. Sledovali jsme všichni dvojici, Šampér a Miloslav Příhoda, po jedné chybě mají na svém kontě 4 trestné body, čas je 60-20. Forward a Petra Števková, startovní pořadí 13, reprezentuje jezdecký klub Ideas. Zatím pouze 2 dvojice dokončily bez trestných bodů, v čele je Kateřina Hanušová, dále pak Daniel Pospěch, no a nejrychlejší s jednou chybou na místě třetím Kristýna Poštová.
bezchybná jízda v čase 66,9 sekundy stačí aktuálně na třetí místo průběžného pořadí. Vivien a Romana Bochosková, 14. startující dvojice, reprezentuje sportovní stáj Černoc. Dále potom Tomáš Hulka, Natálie Šipková, Denisa Legrichtová a Adéla Hrdlová. Jedna chyba na čas 57.90 obsáhnou této dvojici, to znamená Vivien a Romana Bochosková. Aktuálně je to řadí na takové 5. a 6. místo průběžného pořadí. Kverajn Zprav a Tomáš Hůlka, 15. startující dvojice, reprezentuje Equistable Koryčany. Po něm půjde Natálie Šipková, Denisa Vegrichtová, Adéla Hrdlová, Kateřina Mesterhauserová a Rozálie Sobová. Nikdo není, zavíráme a jedeme dál. Čtvrtá bezchybná dvojice, čas velmi solidní, 63,7 sekundy, to stačí na druhé místo průběžného pořadí, stále ale vede, a to oparník, 10 sekund, vede Kateřina Hanušová. Velinda Natálie Šipková, startovní pořadí 16, reprezentuje stáj Enfant Terrible. Dále půjde Denisa Legrichtová, Adéla Hrdlová, Kateřina Mesterhauserová, Rozálie Sobová a Matouš Kořínek.
Čas dobrý, 57-62, ale bohužel dvě chyby a tím pádem 8 trestných bodů má na kontě Belinda a Natálie Šimková. Klorin Zpráv a Denisa Vegrichtová, 17. startující dvojice. Zapsaný čas a dvojice má na kontě 8 trestných bodů. To byla Denisa Vegrichtová a Glory Inzprav, teď už ale Armány a Adéla Chrtlová, reprezentující jezdecký klub Mělník. Dále potom Kateřina Westenhauserová, Rozálie Sovová, Matouš Kořínek a Lukáš Matuška. Jízda bezchybná, čas 63.36, stačí na druhé místo průběžného pořadí. Odsouvá Tomáše Hůrku na místo třetí se ztrátou řádově 0,4 sekundy. Diba Du a Kateřina Westenhauserová, 19. startující dvojice.
Mezi bezchybně se řadí i dvojice Dybadu a Kateřina Mesterhauserová. Čas 65.31 je aktuálně posouvá na čtvrté místo průběžného pořadí. Jelousik a Rozálie Jeslová uzavírají druhou desítku startovní listiny. Reprezentují jezdecký klub Mělník. Dále půjde Matouš Kořínek, Lukáš Matuška a Petra Tvrdíková. Zapisujeme čas bezchybné jízdy 60,98 setin sekundy a stačí to na druhé místo průběžného pořadí. Stále vede Kateřina Hanušová a Gia Korada časem 53,69. Univerz Tač a Matouš Kořínek otevírají třetí desítku startovní listiny. V barvách stáje Nový Dvůr. Rozšiřuje se nám skupina bezchybných, patří do ní dvojice Univerz Tač a Matouš Kořínek. Čas byl 61.55 a to stačí na třetí místo průběžného pořadí. Je to Glenn Harriet a Lukáš Matuška.
12 trestných bodů po třech chybách a čas 68.32. Výsledek dvojice Glenn Harriet a Lukáš Potuška. Drakara a sedle Petra Trníková, známá pohárová dvojice. V rámci zimní série nestartují v tomto jednohvězdovém L v barvách Equestrians Clubu. Je to dvojice 23. a pokud to končí bez trestných bodů v čase maximálně 53.68, bude v čele běžného pořadí. Jinak tam zůstane Kateřina Hanušová. Čas 63.59, dvojice bezchybná, ten pád byl až za cílem, ano, Petra Trníková z toho má velkou radost, hlavně, že je v pořádku, to jsme rádi. A dvojice se řadí na páté místo průběžného pořadí. Lumino SP a Jolana Štenglová reprezentují domácí jezdecký spolek Královický dvůr. Dále půjde Lukáš Stojka, Dominika Hrubešová, Daniel Pospěch a Aleš Peška. Aktuální první pětka, Kateřina Hanušová, Rozálie Sovová, Matouš Kořínek, Adela Hrdlová a Petra Tvrdíková. Trvali jsme domácí dvojici Lumino SP a Jolana Štenglová, na kontě mají celkem 9 trestních bodů, často 70-69, jsou lehce přes čas a proto ten 9. trestní bod. Děkujeme za asistenci u Vrat, vstupuje, nebo startovat bude, Zacharias Alstream a Lukáš Sojka, také domácí dvojice Kralovickém drezu. Dále potom Dominika Hrubešová, Daniel Pospěch, Aleš Peška, Kateřina Hanušová a Tomáš Hulka.
Bez chyby v cíli je domácí úrovně Zacharias Alstýn a Lukáš Sojka, čas je 61,48 sekundy. Hey Prill a Dominika Hrubešová, startovní úrovní 26, reprezentuje stáj Top Horses. Čas velmi dobrý, 55-67, ale bohužel jedna chyba, která odsouvá na místo čtvrté, ale... Hilton Daniel Pospěch, dvojice 27. v rámci dnešního pohárového L. Dnesky by příliš na 63.11 zapisuje Hilton Daniel Pospěch, znamená to, že jsou na pátém místě průběžného pořadí. Zoro a Aleš Peška, barvák stáje Tarpán, to je 28. startující dvojice. Po něm půjde ještě Kateřina Hanušová a Tomáš Hůlka. První pětka průběžného pořadí aktuálně, Kateřina Hanušová v čele, dále potom Rozálie Solová, Lukáš Sojka, Matouš Kořínek a Daniel Pospěch. Thank you.
Vojce v cíli po dvou chybách mají na svém kontě 8 trestných bodů, čas 63,85 setin sekundy. Předposlední dvojice v kolbišti reprezentuje snad ohrazenice Balkamor a Kateřina Hanušová, která vede z Giacorada časem 53,69. Zapsaný čas se dvojice má na kontě, bohužel jednu chybu a tím pádem 4 trestné body. Kory a Tomáš Hůlka, dvojice poslední, reprezentuje státní stable z Koricany. Pokud dokončí bez chyby, časem maximálně 53,68, zvítězí, pokud ne, vítězí Kateřina Hanušová. Aktuální první pětka, Kateřina Hanušová, Rozálie Slová, Lukáš Sojka, Matouš Kořínek a Daniel Pospěch. Mezi bezchybnými poslední dvojice Kory a Tomáš Hůlka, čas 58-57, ale stačí na druhé místo, nikoli průběžného, ale konečného pořadí. Takže dámy a pánové, dobojováno, k dekorování bude zvána elitní pětice Kateřina Hanušová, Tomáš Hůlka, Rozálie Slová, Lukáš Sojka a Matouš Kořínek. No a čeká nás poslední pohárové dějství dnešního dne, jednohvězdové S, které odstartuje v 16 hodin a 10 minut.